Byl to čas, kdy se v malých českých vesnicích ještě nezamykaly dveře. Čas, kdy soused znal souseda a staří lidé věřili, že jejich domov je jejich hradem. Jenže na začátku nového tisíciletí se v okolí Kutné Hory a Kolína začalo dít něco nevysvětlitelného. Staří lidé umírali. Sami, ve svých postelích, za zavřenými dveřmi. Policie mluvila o nešťastných náhodách, o infarktech, o požárech z neopatrnosti. Jenže pravda byla mnohem temnější. Přímo mezi nimi se pohyboval pár, který vypadal nenápadně, skoro až politováníhodně. Dana a Jaroslav. Manželé Stodolovi. Dva lidé, kteří proměnili vraždění v řemeslo. Dnes se podíváme na příběh nejbrutálnějších sériových vrahů v novodobé historii Česka. Příběh o selhání systému, o chamtivosti a o zlu, které se schovávalo za maskou obyčejnosti. Všechno to začalo v listopadu roku 2001 v malé obci Slavošov. Jaroslav Stodola pod vlivem své dominantní manželky Dany vnikl do domu svého souseda, 75letého pána. Cíl byl prostý: peníze. Stodola muže uškrtil a dům prohledal. Našel jen pár tisíc korun. Tady přichází ten nejvíce šokující moment celého případu. Přivolaný lékař i policisté konstatovali, že starý pán zemřel přirozenou smrtí. Žádná pitva, žádné hloubkové vyšetřování. Vrahům to prošlo. A právě tohle vítězství jim dalo křídla. Dana Stodolová pochopila, že staří lidé jsou snadným cílem a že policie je, řekněme, nepozorná. Jen o 2 dny později zemřela ve stejné vesnici další žena paní Růžena. Stodolovi ji ubili a v domě pustili plyn, aby to vypadalo jako nehoda. Policie opět nic nepoznala. Vrazi si odnesli pár šperků a pocit nezranitelnosti. V roce 2002 se vražedné tempo zrychlilo. Stodolovi už nebyli jen zloději, kteří občas zabijí. Stali se z nich predátoři. Scénář byl vždy podobný. Vyhlédli si osamělého seniora, Dana často dělala průzkum a Jaroslav pak vykonal špinavou práci. Někdy ale vraždila i Dana. Byla to ona, kdo byl mozkem operace. Byla chladná, vypočítavá a neuvěřitelně manipulativní. V srpnu zaútočili v obci Měchenice. Obětí se stal 73letý Antonín. Tentokrát ho Jaroslav donutil podepsat darovací smlouvu na dům. Poté ho uškrtil. Představte si tu drzost. Věřili, že jim projde i krádež celých nemovitostí. Nejděsivější moment nastal v prosinci 2002 v obci Brankovice. Zde Stodolovi zavraždili hned 3 lidi najednou. Dagmar, její matku a dceru. Dům pak zapálili, aby zahladili stopy. Plameny měly zničit důkazy, ale místo toho začali přitahovat pozornost, kterou si vrazi nepřáli. Každý sériový vrah nakonec udělá chybu. U Stodolových to byla jejich rostoucí arogance. V únoru 2003 vnikli do domu Josefa Peroutky. Svázali ho, mučili a okradli. Tentokrát ho ale nenechali v domě. Vyvlekli ho ven a pokusili se zinscenovat sebevraždu uškrcením na zahradě. Jenže detektivům už začaly věci do sebe zapadat. Příliš mnoho náhodných úmrtí seniorů v jednom regionu. Příliš mnoho podivných okolností. Klíčovým se stal výslech Jaroslava Stodoly. Na rozdíl od své ženy nebyl tak psychicky odolný. Pod tlakem důkazů se začal hroutit. Přiznal se k jedné vraždě, pak ke druhé a nakonec se začal odkrývat celý ten krvavý řetězec, který čítal celkem 8 obětí. Soudní proces se Stodolovými byl sledován celou zemí. Veřejnost byla zděšena brutalitou, se kterou manželé útočili na ty nejzranitelnější. Rozsudek byl neúprosný, doživotí pro oba. Dana a Jaroslav se ve vězení rozvedli a dodnes si odpikávají trest v oddělených věznicích. Případ Stodolových navždy změnil českou kriminalistiku. Vedl k reformám v ohledávání těl a k větší pozornosti věnované úmrtím seniorů. Připomíná nám však i něco jiného. Že zlo nemusí mít rohy ani děsivou masku. Někdy má podobu vašich sousedů, kteří vás ráno slušně pozdraví na návsi. Děkuji, že jste poslouchali dnešní vyprávění. Pokud se vám tento příběh líbil, nezapomeňte nás odebírat. Příště se podíváme na další temnou kapitolu naší historie. Dobrou noc a nezapomeňte se zamknout.